Vsadím se, že jsem nebyl jediný, kdo si myslel, že si Harry určitě vezme Hermionu. To se ale nestalo a Harry skončil s Ginny a Hermiona s Ronem. Určitě nejsem ale jediný, koho zajímá, jak by děj změnilo to, kdyby si Hermiona vzala Harryho. Přesně na to se podíváme ve dnešním videu a řekneme si, kdyby se mohli dát dohromady, jak by to ovlivnilo jejich přátelství a spoustu dalších věcí, které by z jejich vztahu vyplynuly. Na začátek ještě upozorním, že tuto alternativní dějovou linii jsem si vymyslel já a část z vás si určitě bude vidět jinak. Rád si vaše nápady a postřehy přečtu dole v komentářích. Nejdřív by bylo dobré si říct, proč by vůbec vztah Rona a Hermiony neměl fungovat. A pro důvody nemusíme chodit daleko do děje knížek a filmů. Jeden z důvodů nám dal Ron hned v prvním díle. Je to Leviosa, a ne Leviosa, je příšerná, vážně. A i po zbytek knížek a filmů se Ron k Hermioně zrovna hezky nechoval. Ve vězni z Azkabanu Hermionu pořád obviňoval za to, že Křivonožka zabil Prašivku. Z ohnivého poháru zase můžeme vyzvednout moment, kde byl Ron naštvaný kvůli tomu, že šla Hermiona na ples s Viktorem Krumem. Rone, všechno si to zkazil! Asi největší ránou pro Hermionu ale bylo to, že Ron začal chodit po povedeném fanfrpálovém zápase s Levandulí Brownovou i přesto, že o jejich citech k němu alespoň tušil. Na druhou stranu tu ale byl celou dobu Harry, který se v průběhu všech 7 let s Hermionou téměř nehádal. Jak by se tedy utvořil jejich vztah? Prvních pár knížek by proběhlo vesměs tak, jak je známe. Harry by se s Hermionou bavil, ale pořád by se jednalo jenom o kamarádství. Na ostatní by to ale působilo tak, že mezi nimi něco je. Mladá láska. Pořád by tak proběhl vztah mezi Hermionou a Viktorem Krumem a samozřejmě také mezi Harrym a Cho Changovou. Poté by se ale vše začalo měnit. Harry by Ginny pořád bral jenom jako jeho jakousi faninku a zůstali by jen kamarádi. Oproti tomu by si začal uvědomovat, že doopravdy miluje Hermionu. Určitých náznaků si všiml i Albus Brumbál, který se na vztah mezi nimi Harryho zeptal. Tato zmínka se ale nachází pouze ve filmu. Všiml jsem si, že trávíš hodně času se slečnou Grangerovou. Ne, jsme kamarádi, ale ne. Hermiona pravdu dlouhou dobu odmítala, ale postupně si začala uvědomovat, jak to je doopravdy. Zlom by nastal v momentě, kdy se Ronovi povedl fanfrpálový zápas proti Zmiozelu. Po zápase Hermionu obvinil, že mu nevěřila, protože si myslela, že jeho dobrý výkon byl způsoben lektvarem Felix Felicis. Poslední kapkou bylo, když do učebny, kde byla Hermiona s Harrym, vtrhnul Ron s Levandulí. Od té doby city Hermiony k Ronovi chladly. Po rozchodu Rona a Levandule se vztahy v triu urovnaly a Hermiona si nebyla jistá, koho má radši. Chvíli zase všechno probíhalo tak, jak to známe a Harry, Ron a Hermiona by se spolu vydali na výpravu za Viteály. Na Grimoldově náměstí 12 by se ale Ron s Hermionou neprobudili s rukama u sebe a byl by to Harry, který by si lehl na zem, aby nemusela Hermiona spát na tvrdém. Poté, co by byli donuceni Siriusův bývalý dům opustit, by kempování probíhalo bez větších hádek. Hermiona by se ale pořád si to vyvzdalovala od Rona, který by například kritizoval to, že nemají dostatek jídla. Zlom by nastal v moment, kdy Ron chtěl Harryho a Hermionu opustit. Fajn, chápu to. Viděl jsem vás tehdy večer. V ten moment Hermiona pochopila, že by jejich vztah s Ronem nikdy nefungoval. Po pár hodinách pláče Hermiona začala chápat, že doopravdy miluje Harryho. Filmová taneční scéna by se také odehrála, akorát s tím rozdílem, že by se při ní Harry a Hermiona políbili. Dál by spolu hledali Viteály a meč Godrika Nebelvíra v mnohem šťastnějším duchu, ale pořád by se strachovali o to, co se stalo s Ronem. Když je Ron konečně našel, tak spolu s Harrym zničil Viteál, který by Harry mu ukázal, čeho se Ron nejvíc bojí. Harry si tak uvědomil, že není vhodná chvíle mu sdělit, co je mezi ním a Hermionou. Poté, co se vrátili do stanu, Hermiona Rona objala a nekřičela na něj. Také mu však nic neřekla o novém vztahu. Děj pak probíhal, jak ho známe, až do bitvy o Bradavice, kde se pořád Ron s Hermionou vydali pro baziliští zuby. Po návratu a při cestě do komnaty nejvyšší potřeby se však nepolíbily a bitva probíhala dál. Když Voldemort stáhl své jednotky a Harry ze Snapeovy vzpomínky zjistil, že musí zemřít, tak neprošel hradem nepozorovaně, ale viděli ho Hermiona a Ron. Harry Hermionu políbil a Ron v tento moment zjistil, jak to mezi nimi doopravdy je. Hermiona pochopila, co jde Harry udělat, ale Ronovi to neřekla, protože ten už byl zničený z toho, že jsou spolu jeho dva nejlepší kamarádi. Jak ale všichni víme, tak Harry přežil a jeho vztah po konci druhé kouzelnické války pokračoval.
Ron by se z tohoto šoku vzpamatoval a kamarádství mezi ním a Harrym s Hermionou by pokračovalo, i když by bylo slabší než předtím. Ginny by si místo Harryho vzala svého kolegu, fanfrpálového hráče, ale co Ron? Ron Weasley by zůstal sám, podobně jako Severus Snape. Oba milovali ženu, kterou si vzal někdo, u koho to bylo nečekané. V případě Lily to byl James Potter, kterého Lily nenáviděla. U Hermiony to pak byl Harry, který pro ní byl po většinu času jako bratr a ona pro něj jako sestra. Na rozdíl od Severuse se ale Ron stal kmotrem nejstaršího dítěte Harryho a Hermiony a udržoval s nimi kontakt i nadále. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte mu dát like a kanálu odběr, aby vám už žádné další neuniklo. Můžete se také podívat na nějaké video, které vidíte na obrazovce a nezapomeňte mi do komentáře napsat, co si o tomto příběhu myslíte.